Podcast se zajímavými hosty, kteří rozhodně nejsou žádné bábovky. Nebojí se hovořit o tématech, o kterých druzí mlčí. Bábovky. Žádné téma není tabu. Díky moc za vaši podporu na herohero.co/bábovky. Ahoj, vítejte u dalšího dílu. Mým dnešním hostem je Hibi Ramadan. Ahoj, Hibi. Ahoj, Kači. Kterou můžete znát rozhodně z Masterchefa, ale taky z Hell's Kitchen. Hibi, já ti moc děkuju, že jsi za náma dneska dorazila, protože vím, že ta cesta byla složitější a náročnější, o to víc si toho vážím. Já moc děkuju za pozvání. Děkuju taky. A možná pojďme tedy začít, ale něčím aktuálním, co já teď sledovala u tebe na profilu, než se dostaneme k tvým začátkům. A protože ty si teď měla jednu spolupráci, já to řeknu s KFCčkem a udělala si vlastně Reelsko, podle mě fakt skvělý. Ale schytala si dost hejtů. Mohla bys vlastně říct, čeho se týkaly a proč myslíš, že to s lidma takhle jako zarezonovalo, takhle negativně? Hele, já vlastně, než jsem tu spolupráci vzala, tak jsem si fakt jako udělala obrovskou rešerši vlastně o co jde, protože přece jenom je to hodně kontroverzní téma a bylo jasný, že kdokoliv se za to postaví, tak bude linčovaný. To jako... Právě, což je velká odvaha i teda z tvojí strany. Jo, jako ale já jsem si řekla, hele, pokud se tam udělali opatření, který jsou jako fajn a jsou jako dostateční k tomu, aby se ta chyba neopakovala, tak já nemám proč si zatím jako nestát. Takže já jsem tam byla, všechno jsem si prošla, všechno mi ukázali, prostě jejich krizový tým úplně neuvěřitelný. A nebudu zpochybňovat to, že se měli ozvat dřív, že to jako není ideální. A vlastně fakt jsem s tím jako nesouhlasila, aby to bylo takhle. Ale myslím si, že jsme prostě lidi a že ve chvíli, kdy přijde člověk a řekne, hele, měli jsme s váma mluvit dřív a tady prostě moc nás to mrzí. A teď už víme, že se to jako nebude opakovat, protože tak mým úkolem jako člověka, který byl pověřený prostě, hele, tady jsme udělali opatření a ty to prostě zpracuj, jak budeš ty chtít. Takže já jsem prostě přišla a řekla jsem, OK, dobrý. A udělala jsem video, který bylo fakt za mě jako... Já jsem tam transparentní. Já jsem tam přesně řekla to, co jsem chtěla říct. Úplně si za tím stojím. Myslím si, že Mně se i právě líbí, jak tam jdeš do těch útrop vlastně, když to řeknu, jako kdyby té firmy a zajímáš se právě o ta opatření. Že to není jenom veselý video, ahoj, tak jsem v KFC, je to tady nový a je to super. Tak mě právě překvapilo, že to i přesto schytalo tolik hejtů, že si říkám, že je vlastně jako super, že když někdo už tu chybu udělá a fakt to hodně pokazí, že se snaží zase zvednout z toho dna a nějak začít znova a věřím, že to musí být těžký si napravit reputaci kor v tomhle případě. Ale vlastně i klobouk dolů tobě, protože tohle je podle mě asi jedno z úskalí být influencerem, protože ty se stavíš za určitý značky, tak máš s tím třeba i zkušenost jinde, než jenom u téhle firmy? Třeba jako obecně, že cítíš, když vezmeš spolupráci s nějakou firmou nebo značkou, že je to vždycky pranířovaný, že to lidi vlastně nemají rádi? Hele, já jsem vlastně hrozně takový jako typ influencera, který je, jako moc není influencer. To je pravda. Já totiž jako neberu moc spolupráce. Takže já, abych spolupráci vzala, tak mě to musí prostě dávat smysl. Nemám prostě spolupráci na hodně věcí, protože si myslím, že ani nejsem mám prostě svoji práci a tohle je takový můj side job, který se jako užívám, ale já jsem prostě z gastra a já vím moc dobře, jaký to je prostě, když si jako pokazíš nějakou reputaci a zaplať pán Bůh, nám se to v našem bistru, co jsme měli, jako nikdy nestalo, ale prostě jako co si budem. Já se nechci nikoho zastávat, jo, protože si myslím, že ani jako za prvý můj hlas není tak silný, ani nechci být jako zastáncem někoho. Já jsem jenom prostě zastáncem toho, že když už někdo udělá tu chybu a přijde a řekne, podělali jsme to, teď jsme vyvinuli systém, který zakazuje jakýkoliv prostě chyby, který by se mohly stát, tak já jsem se za to postavila strašně ráda a vlastně ty hejty, který za to schytávám. Já jsem s tím trochu počítala, ale zároveň počítala jsem s tím a furt to dělá jako kudrnatá Arabka. Jasně. Takže to může být lidem jako... A já si stejně myslím, že z těch hejtrů prostě tam ty lidi chodějí. Upřímně si to fakt myslím. A hlavně vím, že když se něco stane podobného ne v řetězci, ale v nějaký normální restauraci, tak z toho taková kauza není. To je pravda. Což je logický, jo, je to logický, je to velký řetězec. Já to celý chápu, ale vlastně si fakt myslím, že spousta lidí, kteří píšou ty komentáře, si prostě po šichtě zajde na Twistra. Jako, fakt si to myslím. Jako, jo. Mně nikdy z toho špatně nebylo, je to jenom můj objektivní prostě jako zážitek, ale samozřejmě mě mrzí,
když je komukoliv z jakýkoliv restaurace blbě a kolikrát mi bylo blbě z kolika restaurací, ale jenom říkám, že prostě zavedly se nový opatření, je to super, už se tato chyba nemůže stát. KFC mám prostě ráda, miluji fast foody. Víš, jakože jsem jako vlastně schytala a ty jsi šéf kuchařka a podporuješ jako fast foody a já jsem jako miluju fast foody. Jasně, pojďte zvednout ruku, kdo někdy nebyl ve fast foodu. Jako vlastně, miluju fast foody. Jako když mi dáš fine dining nebo fast food. Nikdy si fine dining neužiju. Já jsem prostě holka, která miluje být prostě opatlaná, celá prostě od velkého burgera. Já to mám ráda. Jasně, a každý to má prostě nějak, takže netřeba soudit a hnedka někoho hejtovat. Ale jak jsi mluvila o tom, že znáš tu práci v gastru, tak já bych se tedy dostala na ty úplné začátky, protože ta cesta byla asi trošku delší. Kdy tě vůbec zaujala kuchyně, nebo kdy tě zaujalo to, že se budeš motat v kuchyni a začneš vařit? Hele, vlastně úplně od malička jsem milovala jako jídlo, byla jsem hodně tlustá. A fakt jsem jako měla vlastně, měla jsem strašně moc kilo, naši rodiče jsou strašně zlatý a byli možná až tak moc zlatý, že neuměli říct ne. Jo, že neměli takovou tu trošku pevnější ruku a byli v pohostinství, byli v gastru, měli svoji restauraci. Takže jsi to znala už od nich, od malička. A jo, já jsem byla jako v tom, ale vlastně nikdy to nebyl můj záměr. Já jsem šla studovat mezinárodní vztahy, chtěla jsem dělat jako na ministerstvu, pak jsem se úplně obklikou dostala na stáž do Novy a vlastně celý můj nějaká vize se mi úplně pomotala a skončila jsem u Masterchefa. A tam mi všichni říkali, ono prostě jako a tam jsi šla jako na blind, nebo tě někdo přihlásil? Nebo? Prosím tě, byli jsme s holkama prostě na oslavě mojí a už jsme byli takový posilněný hodně. A vzniklo to prostě úplnou náhodou a úplně jsme na to zapomněli, byl to březen. Takže někdo řekl, pojď, bude sranda, přihlásíme tě. A byl březen a oni se mi ozvali 21. prosince, takže tu už ani na to nemyslela nic, takže tě to překvapilo vlastně. Strašně. A teď oni, dobrý den, mluvíme si, a já, jo, co potřebujete? A já, Masterchef. A teď než mi to došlo, že fakt jako jsem, a já, OK. A oni, a jako furt to trvá, vážem, a já, jo, asi jako jo. Takže jsem tam šla úplně jako na blind. A udělala jsem tam arabský jídlo a vlastně ty lidi z té produkce byli, hele, proč si prostě neotevřeš svoji restauraci? A já prostě yes man. A já byla, no jo, tak vlastně. Jo, proč ne, jasně. Proč si neotevřu restauraci? A zvolala jsem svoji jako hrozně dobrý kamarádce a říkám, a to je zrovna kamarádka, která je fakt taková jako od 9 do 5 v práci, svůj život prostě takový ten nalajnovaný, úplně můj opak. Jo, má ráda, když to má nějaký řád. Jo, prostě. Každý měsíc si cenkne to samý. Jo. A říká mi, hele, pojď do toho se mnou. A ono, no tak to se zbláznila. To ne, říkala vůbec, jako to jako můj komfort a tohle. Říkám, tak si to nech projít. Já půjdu jako někam na prohlídku, teď najdu si, takže jsem si, já hned prostě okamžitě jsem si našla prostor. Kde by to šlo? V Plzni teda předpokládám. V Plzni. No a tak tam jsem jí vzala sebou a ona, začala jsem říkat, a teď si představ, jo, a teď jsem jí to vizualizovala. Tady budou ty stoly, jasně. No a šla do toho se mnou. Super. Jo. A dlouho se znáte, předpokládám, že to je dlouholetá přítelkyně. Známe se nějakých 17 let. Třeba, no tak to jo, tak to je jasný. Takže měla i v tebe tu důvěru. Jo, to 100%. A taky vaří, nebo ona tam měla jinou funkci? Vlastně ona se starala o bar. My jsme to měli jako rozdělení. Ona miluje kafe, úplně největší milovník kávy. A já miluji jídlo. Chudák, co by říkala teď na to, že jsem ti donesla tady v kelímku. Já prosím tě, já jsem ti to, protože jsi zlatá, děkuji, že jsi mi to donesla. Já jsem vypila za můj život třeba 8 kafí a tohle je moje třeba 9. Ježíš, tak jsi mě měla říct, že nepiješ. Ne, mě to přijde super, protože málo když si dám kafe, ale dávám se a jsem za to fakt ráda. Já to miluju tohle. Ty jsi skvělá. Ty takový to přinesla jsem ti lahvinku, děkuju, vůbec nepiju, ale teda, že jsi to ty, tak si dám. Nemůžu, ale dám si, bože se. Tak jo, tak perfektní. Tak kdyby náhodou, prosím tě, už ho nemusíš Ne, pít. já si dám fakt ráda, jako pomálu, ale dám si moc ráda. Dobře, no ale ještě mě zajímá to bistro, když jste teda otvírali, tak co jste tam chtěli vlastně vařit? Jaká tam měla být kuchyně, jaká byla kuchyně? Hele, arabskou, protože miluju prostě arabskou kuchyni a je hrozně rozmanitá. V Plzni
je tam nějaký jako kebab a takhle, ale není tam fakt jako arabská kuchyně. To je pravda, v Praze je, že jo? V Brně taky. V Praze je Paprika ano. A tu mám, to je jako jediný místo, kam jako já ráda jdu. zajdeš. Jo, jediný místo, kde si řeknu, jo, tenhle humus je fakt v pohodě. Jako no jo. humus, to je taky moje srdcovka. No a když jsme se bavili, že jo. Těším se jednou na humus od tebe, strašně moc. To se neboj, to přijde. A tak jsem si říkala, hele, jako já bych nejradši dělala arabskou, ale zároveň bych se nechtěla úplně ubírat jenom na tu arabskou a chtěla bych si tak jako prostě vařit. A ona tím, že 17 let jsem jí vařila pokaždý, když mě viděla a ona mě neuvařila ani jednou, tak říkala... Ale kafe ti třeba možná udělala nějaký dobrý. Ale no, vždycky chtěla po mně, abych něco ochutnávala a nedávala za to, ale jako, no takže ona mi 100% věřila v tom, jako úplně, tam byla důvěra. A já zase věřila jí, ona milovala fakt jako to kafe, co se všechno o tom učila, jsem ani nevěděla, že kolik je technik na kafe a co se tam všechno jako řeší. Takže jsme do toho šli a otevřeli jsme si arabskou, takovou jako arabský bistro a bylo to skvělý na začátku. To bylo super. Takže tam cítím, že je na začátku. A co se stalo vlastně teda potom? Hele, no, protože jsme měli velký oči, takže my jsme otevřeli prostě na takovém, říkáme, že to byla prostě ulice, kam nikdo jiný nešel, jenom když se chtěl třeba nechat zastřelit. Jasně, takže myslíš, že zvolili jste špatný místo? Hele, mysleli jsme si to, ale ve finále to jako docela jelo. A tím, že jsme měli skvělý recenze, i lidi k nám jezdili prostě z Ostravy do Plzně jako na humus. Jo. To je skvělý. To je prostě, my jsme z toho byli nadšený. A protože jsme tam byli v obě, já jsem vždycky uvařila, pak jsem chodila mezi lidma, prostě to byla fakt srdcovka. Byli jsme tam teda 7 dní v týdnu, 24/7, prostě jako furt. Jo, je to prostě full time job. Jo, tak když si to otevřeš, tak než to jako zajedeš, tak prostě tam musíš být a já tam byla hrozně ráda. Já byla single, nechtěla jsem se vázat, říkala jsem si přesně, teď mám čas na to se věnovat sama sobě a práci. Energie šla vlastně do té práce. Úplně. No a ve finále jsme si řekli, hele, tak pojďme se přestěhovat, dostali jsme nabídku do fakt velkého, nádherného nového prostoru. A byl prostě boží. Tak my tak a pořád pojďme. jsme v Plzni. Pořád jsme v Plzni. Takže jsme udělali to, že jsme to přesunuli, dali jsme do toho strašně peněz, ale do toho původního jsme prostě nacpali strašně peněz, takže to bylo jako, ale řekli jsme si, hele, ale stojí to za to, pojďme jako ne to. No a ta ulice, tak tam se prostě děly věci, různý jako přepadení a podobně. Fakt, jo. Jako v té nový, v té druhý. No takže z té, co jste se přesunuli vlastně potom. Do té nový. Tím myslíš, že to pak vlastně i celý jako zaniklo, i to vaše bistro? Hele, no tak už jsme byli poslední otevřená restaurace v té ulici. Už to bylo, je to americká v Plzni a už prostě jedna restaurace za druhou odpadávala a my už jsme byli fakt jako poslední pak je tam držák. ještě nějaký vietnamský bistro, ale už jsme tam byli jako jediný a prostě jako bezděláci, co tam furt dělo. My, co jsme tam zažívali, my jako holky jsme večer jako jsme se tam báli, takže pak jsme poslouchali, hele, my vás milujeme, ale já bych tam prostě moji ženu večer nepustil. Jo. Takže jsme to drželi a jak jsme to milovali, jak jsme to fakt drželi strašně dlouho. No a skončilo to, no. Skončilo to. Ale je to prostě poučný. Jo. Teď před rozhovorem se ptala, jestli bych do toho šla. Už nikdy v životě bych si nic neotevřela. Nikdy. Už vůbec nikdy. Ne. Opravdu to byla taková silná zkušenost, že jsi řekla, už ne. Ne, prostě jako je to tolik peněz. Je to takových energie. Peněz. A to navrácení. Já věřím tomu, že někdo má prostě biznes, kterému funguje, ale prostě gastro je v rámci jako nějakého výdělku to nejhorší. To jako miluju vařit, vařím někdy ve snídani, vařím na festiákách, věnuju se tomu, protože to miluju vařit doma. To tvůj život prostě. Je to prostě miluju to, ale už bych do toho nešla biznesově, i protože chceme rodinu, i protože prostě jako už mám partnera, takže ten čas prostě nemůžu strávit 14 hodin denně v kuchyni. No, takže jsme to jako ukončili, ale všichni říkali, a nebojíte se, že se rozhádáte, tak to vůbec. Jo. Přátelství tam zůstalo dál. Teď jsme si volali hodinu zrovna. Jo, že opravdu se máme jako rádi, hodně jsme se v tom podpořili a prostě to skončilo a věděli jsme, kdy už jako spát do toho peníze každý měsíc už bylo prostě nad nějaký rámec. Ano. A myslím si, že správný podnikatel se i pozná, takže uzná, že už prostě... Kdy říct dost. To je pravda, protože spousta lidí se pak dostane do té pasti a vlastně s ní třeba jde strašně těžko se vymanit. Takže vy jste alespoň udělali tenhle krok. I když věřím, že to i tak muselo být těžký. Ale ty jsi mluvila vlastně o té arabské kuchyni, ty jsi ze Sýrie původem, tak mě zajímá, možná pojď přiblížit i třeba našim posluchačům, jaký jsou lidi v Sýrii, jaký je tam to jídlo, jaká je mentalita, protože
to možná si myslím taky bude hodně lidí zajímat. Hele, u nás prostě jako všude jsou plusy a mínusy, všude jsou dobrý, špatný lidi, ale v obecném měřítku já miluji Českou republiku. Já jsem prostě to dítě, který jako já a brácha jsme nikdy nepotřebovali zpěvník, protože jsme byli jediný z party u táboráku, který znali nedvědy. Který znali všechno. Jo, takže ono paradoxně, jak jsme cizinci, tak jsme měli takový nutkání se víc ty věci učit. A takže Českou republiku miluju, chci říct na začátku. Ale prostě v obecném měřítku, tak u nás jsou lidi hrozně přátelský, hrozně jako otevřený, nebojí se, jo, nejsou jako, my nejsme vychovávaný úplně ve strachu, jo, takže nebojíme se u sebe ubytovat cizího člověka přes noc, protože mu píchlo kolo a prostě... Tak mu pomůžete. No, je to jako pro nás úplná samozřejmost, jako. A já jsem takhle vychovávaná, byť jsem se narodila ve vojenské nemocnici v Plzni, jako, tak prostě jsem na to zvykla a je to pro mě to, jak nás naši prostě vychovávali a přesně takhle se chovají ty lidi u nás. Jsou strašně přátelský, milují jídlo, milují život, jsou trochu Italové, jako jít si lehnout přes den. Já když jsem byla v Sýrii, šla jsem do jednoho zlatnictví a viděla jsem, jako byla tam židle mezi dveřma, že jako nebylo jako zamčeno a byla tam jenom židle. Říkám mámě, co je? Tak co to je? Jako, můžem tam, a on, no, tak on si třeba zašel na oběd. Jo. Říkám, dal jako, si na svačinu někam. Že nechal otevřený zlatnictví, odemčený a dal tam jenom židli. A máma, no jasně. Proč by to zavíral, jasně. A jo, to samý doma. Nezamykají se dveře, jsi otevřená brána, můžeš normálně otevřít, jako můžeš otevřít, ne že bys tam měla kouli. Takže to jsem byla z toho jako překvapená, jak moc tam ty lidi jsou jako otevřený a vlastně jako ta mentalita je prostě úplně jiná. Na druhou stranu nechceš jít ve 3 hodiny na autobus a čekat do 4:30. No jasně. Protože prostě týpek jako si udělal jako delší oběd s ženou. Tak prostě v 4:30 přijede autobus. Jo, jako na všechno je čas. Jo. A to zase jako já nedávám. Takže... Jsi netrpělivá. No ne, netrpělivá, ale prostě ta Česká republika už mě naučila nějaký systém, že jo, že prostě tam je to chaotický, jo, nějaký jako... Nemůžeš se spolehnout na tu pracovní dobu ne, od otevíračku. Nějaký jako daně, moje mamka mi vyprávěla, když přijeli prostě do Čech, tak mi říkám, tak jsme měli firmu a našli jsme si prostě jako daňovýho poradce a účetního a tak on přišel a říkáme, no a jako účtenky, že jo, abych udělal to daňový přiznání a máma, no nemám. A on, jak jako nemáte? A ona, no nemám, tak ale vydělali jsme tohle a dali jsme tohle. A on, dobře, a já potřebuji účtenky. A máma, vy mi jako nevěříte. A teď ona mi úplně říká, a Strejda byl úplně, protože už pak jsme se s ním bavili jako víc. Strejda Standa, úplně neuvěřitelný člověk. A říkala, no já vůbec nechápu, že mi jako nevěří prostě. Takže tam je to jako na dobrý slovo. Jo, jakože řekneš prostě, viděla jsem tohle jsem prostě jako by zaplatil, no. Takže prostě rozdíly tam jsou úplně jiná, úplně. Ty jsi, Hyby, mluvila o tom, že v dětství jsi byla silná, nebo obézní, řekněme, tak možná by mě i dost zajímala tahle ta tvoje cesta, protože vypadáš naprosto úžasně. Děkuju. A vím, že jsi sama někdy zmiňovala, že to nebyla úplně jednoduchá cesta. Tak mohla by si třeba popsat už to dětství, protože věřím, že když žena dospívá, tak i to tělo se mění. Tak jak to všechno bylo, jak ta cesta tvoje začala k tomu hubnutí vlastně? Hele, já jsem vlastně vždycky měla hrozně fajn, protože mám staršího bráchu, tak jsem automaticky patřila do party. S klukama? S klukama. Jo, jakože byla jsem na to zvyklá a vlastně nikdo mě nikdy moc neodsuzoval. Jenom si pamatuju 2 kluky ze základky, který mě mimochodem pak zvali na rande, když jsem zhubla. A to jsem brala jako takový moje malý vítězství. Ale bylo taky trošku jako to v tobě něco zanechá, že se tě jako někdo směje. Ale vlastně jsem v rámci toho, že jsem Arabka, tmavá, byla jsem fakt jako obézní, tak mě se vlastně nedělo nic, co by mě přinutilo k tomu s tím něco dělat. To změnit. A já jsem vlastně, a to je neskutečný. Já nevím, jak to mají ostatní, ale tím, že já jsem rostla odmala, tak já jsem to vlastně na sobě úplně jako neviděla. Jo, že jsem bylo to bylo přirozený. Úplně. Jo, ale pak, když jsem měla velikost 54 ve 12 letech, teď mám 36, 38. Víš, takže pak zpětně, když jsem zhubla a nasoukala jsem se do jedné nohavice celá, jsem si říkala, tyjo, to je prostě masakr, jako. A vlastně ten impuls byla ta Sýrie. Já jsem poprvé jela do Sýrie v 15 a babička, tehdy prostě někdo, na koho jsem se nejvíc těšila, tak jako hodně takovým neotřelým způsobem mi to dala najevo před celou rodinou. Takže nějak okomentovala. Jako. No, ale jako extrémně jako nehezky. A já vlastně jsem jako
pro ně chtěla být ta nejlepší a naši mi vždycky říkali, Hybinko, tak už tolik jako třeba nedávej si tolik čokolády a takhle. Jenže já jsem jedla jako brácha. Jo. Prostě když jsi byla s těma klukama, ty mají jiný výdej taky. No. Jo, ale já jsem sportovala všechno jako odmala, ale prostě jsem měla jako metabolismus jiný. A pak jsem říkala, jsem ráda, že jsme si to s brachou vyměnili, ale teď už zase zhubnul. Takže už to neplatí. Ale prostě jsem jako tak jako jedla, byla jsem jako spokojená. A pak, když řekla babi tohle, tak a byla jsem v Sýrii. Já jsem tehdy, což je zajímavé. Ještě to byla tvoje první cesta. Jo. Já jsem tehdy jako nejedla arabský jídlo. Tehdy jsem já byla zvyklá řízek, svíčková, prostě rohlík, prostě s máslem, se šunkou. No a v tu chvíli, jak to řekla, tak totální blok. A ve věku 14-15 mi bylo, takže totální blok. No a začal prostě totálně jako kolotoč. Přestala jsem jíst, pak jsem jako začala, každý den jsem si dala třeba jako jeden citron, který jsem si jako rozpůlila na 4. To bylo na celý den tvoje jídlo. Takže opravdu tam začaly problémy s příjmem potravy. Díky, že jste doposlouchali až sem. Celý rozhovor si můžete poslechnout na herohero.co/bábovky. Moc děkuji za vaši podporu.